Jo, dneska jsme hodně zklamaní, protože opravdu minimálně na ten bod jsme měli. A musím strašně moc poděkovat klukům a smeknout před tím, jak dneska hráli, jak bojovali. A jenom bych je chtěl tímto poprosit, aby jsme v tom pokračovali dál, protože tohle je ta cesta, kterou můžeme jít. A když budeme hrát takhle, tak o nás prostě nemám strach. No, já v první moment jsem si tam vysvětloval něco se Simem ohledně bránění. A pak, když jsem se začal na pravou stranu, tak jsem viděl, že vlastně rozhodčí běží k VARu. A v ten moment jsem tak nějak tušil, že bude zlé, ale vlastně jsem ten moment nepochopil. A jestli to byla ruka nebo ne, neviděl jsem to, nebudu se k tomu vyjadřovat. Ještě nebyla úplně možnost se s ním o tom bavit, takže vím jenom, že byl z toho špatný, takže pravděpodobně asi rukou zahrál. No, v první moment jsem byl v euforii, že, protože jsem si myslel, že jsme dali regulární gól, tak probíhala euforie obrovská a měli jsme z toho gólu radost, ale vzápětí nám ji vlastně rozhodčí zhatil. No, a taky jsem ten moment neviděl, takže tvrdil nám teda sudí, že offside byl, tak byl. Netuším, možná nějaká nervozita z toho, že to byl první zápas a věděli jsme, jaký nás čekalo, a chtěli jsme do toho dobře vstoupit, možná to nám svázalo nohy, ale jak říkám znova, dneska jsme předvedli výborný výkon a znova opakuju, tohle je ta cesta, kterou když se vydáme, tak to bude jenom dobře. Jo, tak samozřejmě vždycky na půdě favorita je to ještě něco těžší. Dneska jsme hráli před skvělou atmosférou doma, před našimi výbornýma fanouškama a domácím fanouškům bych chtěl taky hrozně poděkovat za tu atmosféru, kterou nám vytvořili, protože byli skvělí a tak se doma hraje líp. No. Na půdě soupeře, ještě na Slavii, souhlasím, že to bude zase o něco těžší. No. No, užil jsem si to moc, já říkám ještě jednou, jsem strašně rád, že přišlo tolik lidí a o to pro mě bylo krásnější a já jsem hlavně rád, že po tak dlouhé době jsem doma a budu moct nastupovat tady ve Zlíně na Letné. To je prostě, byl to vždycky můj sen už jako malého kluka, takže já jsem za to nesmírně rád. No.